a zveřejněn. Děkuji. Takže páté jednání výboru, jsme tedy usnášení schopný, jednání zahájeno 17.36, dejme tomu. A jednání je tedy veřejné a z jeho průběhu bude pořízen záznam, který bude následně zveřejněný. Místo předseda výboru, pan magister Duška, se omluvil z důvodu náhle změny termínu pracovní cesty a zaslal vyjádření k bodu 3 političní domkodov e-mailem, takže s tím vás seznámím, poté schválíme tady program. A návrh programu je tedy, jak byl v poznámce, zahájení seznámení s novou jednacího řádu, dva koncepce řešení dopravy v klidu s hostem panem inženýrem Petrem Horským, což bych rovnou tady u tohoto bodu navrhl teda z organizačních důvodů, jak proběhla komunikace e-mailem, tedy pro nepřítomnost radního pro dopravu, stažení tohoto bodu i jak se vyjádřili někteří další členové výboru, tak jsme domluvili tedy s panem inženýrem Horským, který nám vyšel vstříc a rovněž jako to považuje za lepší, aby tady byl přítomen i radní jako ten, který vykonává tedy věci v dopravě. Takže bude tedy přítomen na dalším jednání 28. června. A o dalších termínech jednání budeme hovořit ještě na konci. Tak děkuji za pochopení a za přijetí tedy těchto změn. Bodem tedy 3 poté bude polyfunkční dům Chodov s požadavkou odboru územního rozvoje. Bod 4 návrh doplnění cyklistické infrastruktury na Praze 11 v roce 2023. Bod 5 různé a bod 6 ukončení jednání. Prosím vás o hlasování o programu, který celku s tou organizační změnou, že bod 2 odložíme tedy na příští jednání. Tak to je pro, prosím. Děkuji. Někdo proti? Zdržel se někdo? Nikoliv. Námitky k zápisu nezaznamenal, takže zde rovněž nezaznamenávám, takže nic nejsou, ale můžeme jít dál. Bod číslo 2 tedy je stažen z programu a bude zařazen na příští jednání, a tedy bod číslo 3 polifunkční dům Chodov. Požadavku odboru územního rozvoje. Tak úvodem z žádosti o projednání od OUR obdržel 29. března 2023 výňatek z projektové dokumentace pro územní řízení k záměru polyfunkční dům Chodov s žádostí o vyjádření do 31. května 2023. Dle OUR se městská část projektu v témže místě vyjadřovala v letech 2017 až 2018 a v roce 2018 přijala rada městské části souhlasné usnesení. Nicméně nyní předložený návrh je dle vyhodnocení OUR odlišný, co to věc tak je, proto je opět předložen k vyjádření výborům a komisím. Nyní tedy k tomu projektu. Zeptám se, seznámili jste se s podklady, čem to zhruba je, případně teda promítnout, seznámím vás s tím nejzásadnějším. Tak ten projekt, začnu odzadu z časově, z roku 2018 obsahoval 16 zemních podlaží a jedno podzemní podlaží. To zde 20 bytových jednotek a 4 nájemní prostory. Celkem se jednalo o 24 míst vnitřních na parkování a venkovních 11 míst celkově. A parkování v tom podzemním podlaží bylo řešeno pomocí zakladačů automobilů. Poté tedy k tomu projektu, jak je předložen nyní, tak tam je 18 zemních podlaží, to je nárůst 6, 4 podzemní podlaží a celkem je tam nárůst na 36 bytových jednotek a 6 nájemních prostor a
Celkově jsou vnitřní stání, je tam 44 vnitřních stání a jenom 3 venkovní stání. Tak je to na spodní hranici parkovacích minim podle pražských stavebních předpisů. A vjezd k podzemním stáním je tedy autovýtahem řešen a výjezd ven je rampou. K tomuto tedy přijali už usnesení projektu Komise pro životní prostředí a Výbor pro územní rozvoj. Z Výboru pro územní rozvoj, co k tomu přijal k oblasti dopravy, tak tam navrhl, aby projekt vyřešil příjezd do objektu s ohledem na stávající a výhledovou intenzitu dopravy v lokalitě, aby nedošlo ke zhoršení stávajícího stavu. Dostal takovou informaci. A Komise pro životní prostředí například požaduje, aby stavební záměr byl dán do souladu s návrhovou částí dopravní studie Chodov sever, do které zasahuje nebo náleží tenhle projekt země. A celkově tedy komise a výbor teda nesouhlasili s tímto záměrem. Tak to pro informaci, jak rozhodovali další orgány, které měly k vyjádření již tento projekt. Z dopravní studie Chodov sever, tak tam tento projekt je zahrnut a je zde uvedeno, že se jedná o polyfunkční objekt křižovatce ulic Blažimská a Knovíská. Kapacita objektu je 22 bytů, 4 nebytové prostory, 24 stání v hromadných garážích a 11 stání na terénu. Komunikační připojení objektu je z ulice Blažimská, což to umístění objektu teda zůstává stejné, je ten směr toho připojení z ulice Blažimská, ale je tedy v tuto chvíli ten projekt značně navýšen, co se týče počtu bytů, nebytových prostor i počtu stání. Ovšem ty stání venku tam nejsou. Vlastně v návštěvnickém stání se počítá taky uvnitř a s využitím toho výtahu. Na což odkazoval právě, a to vám seznámil s vyjádřením místopředsedy Rušky, který se teda vyjádřil dopředu e-mailem a uvedl k tomu, že systém parkování výtahu může způsobit ucpání ulice Blažimská, pokud se v jeden okamžik potká více aut čekajících na odbavení. Za další, dopravní studie Chodovce nepočítal s 8-patrovou budovou, to už jsme tedy taky slyšeli. Parkování mají v garážích, ale jsou na minimální hodnotě pražských stavebních předpisů. Že to tak je a návštěvnická místa obsluhovaná pomocí výtahu je naprosté sci-fi. Návštěvníci, kteří systém výtahu neznají, budou parkovat v okolních ulicích. Což je jako předjímání teda uživatelského chování nějakého, ale... Je to user friendly, já jsem takhle do Polska na Airbnb a byl tam tenhle výtah, a taky jsem se toho bál, to jako... Jo, ale otázka je teda... Tak stejný jako normální výtah, akorát, že to jezdí pomalejš a ta frekvence odbavení je samozřejmě nízká. Já jsem si ještě k tomu, na základě toho, co jsem si teda seznamoval s předmětními podklady, tak aktuálně teda předložená dokumentace je jiná než s tím počítá teda ta studie Chodov sever opravdu a hlavně teda tam zredukovaný ty počty venkovních stání. To jakoby si z našeho dopravního pohledu vlastně byla taková výrazná změna pro to uživatelské chování případně. A vzhledem teda k využitého autovýtahu je tam teda otázka toho, jestli pro to nespůsobí teda vzhledem k absenci fyzického místa vyhrazeného pro čekání na ten autovýtah a vzhledem tomu, že tam jsou naplánované ty služby, kde možná bude ta intenzita třeba větší střídání, než jednou vyjedu, jednou zajedu, co jako rezident. Tak aby nedošlo teda k zablokování ulice Blažimská, jako to tam už
Případně teda taky kruhový objezdu Blažická, Krivická, Čentická, kde je provoz teda městské hromadné dopravy. Tam se otáčí autobus nová linka 115. A výhledově teda, kdybychom se měli držet teda té dopravní studie chodu v sever, tak tam v návrhové části je navržena také přetrasování linky 170 při využití jako nové komunikace, která by spojovala Blažimskou a Mírového hnutí. Jo, ale to teda říkám, nehodnotím to, jenom říkám, že to je teda v té dopravní studii takto uvedený. Takže to, že to by to případně, kdyby se zablokoval ten kruhový objezd, tak by to mohlo mít vliv teda na to autobusovou linku 115. Navíc teda přímo před tou budovou je podle dokumentace vyznačeno místo zastavení vozidel hasičského záchranného sboru pro tento objekt a to místo by se lze očekávat, že teda bude taky zablokovaný, což může být teda z nějaký zase bezpečnosti do toho. Ten objekt. Jako blokovaný těma čekajícíma autama. Jo, ale vzhledem k tomu, že se asi jako vyjádřil, že tam mají vyjádření vlastně té bezpečnosti, takže předmětný jako útvar asi na to nebo ten hodnotitel vlastně tomu neměl asi námitky. Pro informaci, takhle vypadal ten projekt předtím. To je jeden ze snímků, který tam byl uvedený. Tam byly ty venkovní stání řešeny takhle na pozemku toho předmětnej k tomu projektu. A nyní přeskočím teda na to. Je klasika, minimální pozemku, maximální objekt. Ale já bych to podobně využil a možná bych dal právě za nás usnesení, že doporučujeme vrátit se k původnímu projektu. Jo, určitě. Určitě to můžeme pojmout takhle. Můžeme tomu dát i tady ty důvody. Když se nám dopravního hlediska zdá. Mě navíc jako řešit u novostavby způsob vjezdu do objektu výtahem. Mně přijde jako... Taky šetřeno. To je šetření půdorysní plochy, samozřejmě. Ano, já bych řekl, že ve vnitřní Praze, kde je to daný nějakou zástavbou, tak to smysl dává a měla by to být možná i preferovaná varianta z důvodu stísněných podmínek, ale proč tady u novostavby? Důvod je zjevný, ta parcela je miniaturní. A to problémy nestará, že jo? Na spounaní prostě budovu, která její zastavitelná plocha bude někde jako nad polovinou plochy té parcely vůbec. No, já si myslím, že to je možná ještě víc. To vůbec no, předpokládám, že bude mnohem větší. Oni mají nějakých, tady když vidím ty vstupy, od ulice mají 7 metrů, po stranách mají 3 metry a vzadu mají 12 metrů. Vytěžují maximum. Možná by mohli, tak tam dají 12 metrů. Já jsem se koukal na to, kdo je vlastníkem toho pozemku a jaké jsou vlastnické vztahy k těm okolním pozemkům. Takže je to pozemek číslo, kde ho mám, 34481/3, jehož vlastníkem je firma Instalace SRO z Dolních Měcholů. Jednatel je Jaroslav Štoček. Je to jediný pozemek, který tam vlastní. Ty ostatní pozemky kolem dokola, protože když se koukáte na ten kruhový objezd, tak mezi kruhovým objezdem a touhletou parcelou je ještě spoustu místa, takže aby tam nebylo tyhle ty stísněné podmínky, tak by se tam mělo využít ten prostor směrem ke křižovatce, ale vzhledem k tomu, že investorovi ty pozemky nepatří, tak on tam chce využít maximálně ten kousíček, který vlastní. A mám za to, že je to na úkor všech možných zmíněných už negativ, který jsme tady vyjmenovali. Takže za mě tam vidím problémy a nevidím důvod, proč schvalovat nebo dávat schválení této stavbě, když je kolem dokola spoustu ještě dalšího místa a investor neumí prostě ten další prostor využít, aby tam vytvořil pěkné bydlení a případně nějakou komerční ještě prostoru. Takže já bych navrhoval vůbec
No, buď to, ať tam přijde jiný investor, který to zakomponuje do těch ostatních pozemků, anebo tento investor, ať prostě se spokojí s tím, že bude mít, tak jak navrhuje například tady výbor pro územní rozvoj, jenom 4 nadzemní podlaží. Tak ještě jenom doplním, že jsem se koukal na nějakou tu studii, jak je to s parkováním v tom prostoru, a ulice Blažínská v nočních hodinách má obsazenost 100%, takže je tam nedostatek parkovacího místa, a pokud u tohohle toho projektu dovolíme nejnižší koeficienty, tak se obávám, že nevyřešíme situaci, která tam není dobrá, ba naopak ji ještě překročíme, zhoršíme. To souhlasím, potvrzuju, že ve studiu dopravy v klidu, tak tam je asi 95% noční hodina, ale přibližně těch 100% dá se říct, že doprava stále roste. Těch 100% je v Blažínské, nebo to je ta čechtická, v té druhé zálohe, tam jsou paneláky a tam je nedostatek parkovacího místa, takže oni zřejmě parkují i tady v téhleté Blažínské, anebo tady v téhleté části parkují ti, kteří mají ty domky kousek vpravo nahoře, jak jsou ty činžovní domy. Já bych to směroval k nějakému závěru, co teda s těmi chceme jako udělat, protože zazněl tady, vůbec není vůle jako to schvalovat, co tady asi vlastně není nikdo. Takže prostě za mě, jak se s tím vypořádáme, buď to můžeme udělat nějak, tady využít už nějaké ty usnesení, co tady jsme viděli. Já myslím, že nikomu z nás se to nelíbí, takže buď můžeme říct prostě, že v téhle podobě se nám projekt nelíbí, že třeba tam z roku 2018 to řešení dopravu v klidu má lepší. Nebo to teda nemusíme ani ten projekt z toho roku 2018 zmiňovat, ani ten. A říct teda, že prostě se nám to nelíbí a hotovo, jako dopravního hlediska, to řešení. Ať přijde investor ideálně s nějakým jiným řešením. A já bych možná poprosil, že si by pak řekl OUR, jestli to někam pokročí, jestli nějak bude taky participovat na okulích. Že bylo to dobrým zvykem, že tam všichni investoři nějak jako v rámci toho projektu a jeho velikosti něčím přispěli městské části nebo okolí. Což je to taky jako vyplývá. A to nemusíme řešit, my spíš jenom pro informace. To je spíš, primárně nezatěžovali to okolí právě. Optimálně vyřešili. Já bych to směřoval za mě, když to korigujte, že se nám to prostě nelíbí z dopravního hlediska, můžeme využít tu poznámku pana Dušky, možnost vlastně zacpání tý Blažimský. A prostě nechápeme v fotovkách, proč to teda navyšujou, když do roce 2018 měl 6 pater, 1,8. A tohle jim takhle to nějak jako brážit. Z hlediska dopravy, že jo, co nás trápí. Množství aut, co se tam přivede, který tam bude výjíždět. Způsob dopravy vjezdu, to znamená tím výtahem, to je druhej bod. Parkování venku, ty venkovní parkovací místa. Zhoršení parkovacích míst. Takový třetí bod, čtvrtý bod je vlastně omezení autobusové dopravy. Možné riziko. V téhle době by to mohla být průjezdná komunikace jako pro AFT. To je právě v případě dobudování té komunikace, kterou navrhuje ta dopravní studie, ať už jakoby teraz tomu přistupuje. No stejně tam jezdí autobusy přes ten kruháč. Ale přes ten kruháč. Ty přijíždějící auta pojedou asi přes ten kruháč. A to je hodně blízko potom už přesmo k tomu vězdu. Vlastně ten záměr fixuje tam nějakou jako dost malou šířku té komunikace, že? Nebo toho kruháče je kruhka 7,5 metru, ale pak v tom dalším úseku, kde ano, vlastně přesušuje, tak je to 6 metrů. A to teda asi nejsem jistý, jestli pro komunikaci, která bude mít v budoucnu vlastně sběrný význam, a přes kterou jezdí ten centrál grup celý, nebo jezdí teď jinudy ještě někdy? Ty by měl jezdit sporem Kaplanovou. Jo, tak aspoň, že tak. Ale
Ale i tak, jestli to má někam výst a má to být víceméně průjezdný, tak těch 6 metrů je tam zoufale málo. Ta modrá linka tam vznikla tím, jako, co si vymyslel investor? Vede k tomu, že budou zužovat komunikaci. Vede k tomu to, že ta jejich parcela zasahuje do stávajícího chodníku trochu a i do té stávající komunikace. Že on ten ruch tam nějakého toho oblouku je trochu. Ale takže vyprojektovaný je to tak, že chodník bude mimo jejich parcelu. Je to teda ten roh, jakoby, jo? No, tam je nějaký oblouček, no. Tam je teď nějaký jako slepej záliv v tuhle chvíli. To je pak taková otázka řešení nějakých vlastnických stavů, že? To je ta parte, to by zrovna mohl předat teda asi na městské části, ale město, že jo? Oni za tohle toho chtějí získat. Já se v tom jakoby úplně neorientuju. Když tak, pánové, kdo v tom čte líp? Já jsem tam ještě se dočetl, jestli jsem teda to pochopil správně, že je to poslední objekt, který tady v tomhletom prostoru má být vystavěný, takže vzhledem k tomu... Jako z pravé strany. No, tady na tomhletom prázdném místě, že tím dosahuje se nějaká hustota tohoto prostoru, a že už se tam více stavět nebude, takže... Ke kuráči asi ne, ale vpravo je... Já jsem pochopil, že tím se dosáhnou nějaké ty limity a právě, že oni se snaží využít ten svůj malý plácek na to, aby vyplnili ty limity, a díky tomu mě to právě přijde, že ne úplně vhodným architektonickým dílem tam vytvoří spíše překážky než příjemné bydlení. No je to na hranici, zemní plán SVčka dál už je zelen, takový zelený pás. No protože tam je to vysoký napětí, no. Levenko. Je to má ochranný pásmo, takže no. Oni se nerostanou do té pravé strany. Takže vypadá, dopravní studii jsou ty projekty vyznačený, který... A desítka je prostě... To je modrý, takže to je v dalším výhledu. Zemní plán je tam veřejná vybavenost. Takže to může být. Objekty sociální péče tady jakoby je napsáno zrovna v té studii. Veřejné vybavení. Takže myslím, že můžeme to teda směřovat na diskuzi o tom, co přesně chceme napsat do toho usnesení, protože charakter jako tím směrem to bude jasný. No. To bude nedoporučení teda radě, aby souhlasila s projektem. Myslím, že nejlepší bude opřít se o tu dopravní studii. Jo. Otázka je teda, jestli to mám přepsat úplně jinak, než to tady mám teda nějak jako draft sám od sebe, nebo jestli to chcem zjednodušit a napsat to nějak jednodušší levitama. Dal bych tam ještě zejména z níže uvedených důvodů, když jsou tam všechny. Abych zdovolně možná ještě přidal teda nějakou jednu větičku úplně mimo to vaše, že, teda, že doporučujeme v rámci participace, aby investor předal pozemky pod stávajícími komunikacemi. Jo, já si nejsem úplně. Ale to, jako, to přece není na výbor dopravy, že to musí... Já jsem třeba nevěděl, že se to zvládne. Takže můžeme z dopravního hlediska konstatovat, že prostě šířka vozovky ulice Blažimská je tam nedostatečná. A v tom návrhu. A, ano, ano.
že prostě projekty by měly brát v potaz jako výhledovou funkci ulice Blažimské. Což je v podstatě bude nějaká sběrná. Já se tím dopravní studiu určitě. Jako výhledový cílový stav. Výhledový charakter. Zajímavé jednání. Za možná klidně napsat, že to je těch 6 metrů, já si to ještě prostě ověřím. Ředitel Karin Juráková. A můžeme se tam vyhrát. Je tam. Dobrý den. Dobrý den. My hledáme našeho Toma. Dobrý den. Dobrý den. Tady byla vývoj výbora. Obe se tady jen vyhrát. Já se obrývám, ještě projdeme asi celé. A je tam i odkaz teda na tu studii, ze který to vychází, kde ten návrhové části teda navržená za komunikace v tomhle faktu. Ještě ty počty těch stání, že jo? Jsou na té spodní hranici. Což s ohledem na stávající využití komunikací. No, tak můžeme jakoby to samozřejmě se usnést. Můžeme to doporučit, no, jako může... Minimum je furt v pořádku, že jo. No jistě, no, tak jako... A můžeme vyjádřit jako ten směr... Proč bychom to takhle vyjádřil? Ano. Tam toho víc. Tak nás někdo neprísní, že jsme nevyužili našeho práva. Do parkovacích minimů. Jo, radši možná slovně. Je pro danou oblast. Vzhledem k aktuální situaci, vzhledem k aktuální situaci, nezlepšuje a naopak tu aktuální situaci nezlepšuje naopak. To je pravdu v klipu. Chtěl zeptat, teda jako zatím obecně, jak se postupně zahušťuje území, tak se samozřejmě přitahuje další a další doprava. A pořád je to v podstatě, ta doprava se řeší postávající komunikací. Posuduje někdo využívání nebo výtěžnost těch stávajících komunikací, zda to nedosahuje někde nějakých limitních stavů? Podle mě ne, v rámci stavebního řízení. V rámci dopravní studie, tak tam v rámci toho, že se jsou známy nějaký ty projekty, které v té oblasti jsou, tak tam třeba konkrétně v téhle to je, dopravní studie Chodov sever, tak tam jsou některé ulice a křižovatky, kterých je právě počítaný nějaký předpokládaný nárůst intenzity dopravy. Jo. A je to srovnávaný s nějakou jakoby limitní propustností těch komunikací? No to asi není.
Jižní město bylo postavené v 70. letech, dejme tomu dostavené v 80. letech. Byla postavená dopravní síť na nějaké množství provozů a v podstatě do dneška se jenom vytěžuje. Ještě se ubírají pruhy. Je to tak, no. A jestli někdo vůbec se tím zabývá? Dobrá otázka. No, já myslím, že odpověď částečně lze najít do té studie, ale já jsem ji teď nečetl celou, jo, takže... Já možná nechci ani odpověď, ale že bychom na tím možná mohli přemýšlet a... Toto posuzuje územní plán. Územní plán navrhuje komunikační síť s ohledem na předpokládané využití území v době návrhu toho územního plánu. Tudíž vývoj, změny územního plánu a nějaký další vývoj to můžou ovlivnit, jak třeba změny územního plánu to může ovlivnit tím, že doprava bude větší, pokud se zvětší prostě stupeň využití území, nebo naopak lze pomocí nějakých dopravních inženýrských opatření, který třeba ten územní plán neuvažoval, dopravní zátěž snížit, řekněme teoreticky například regulací parkování nebo zpoplatněním výjezdu někam. Jo. Takže územní plán to nějakým způsobem předjímal. Dělají se územní studie, které by měly být doprovázeny tou dopravní složkou a těma dopravního výpočtem. A zpravidla nějakým způsobem jsou, že součástí těch dopravních územních studií bývá dobrým zvykem i dopravní model nějaký místní. Když není součástí územní studie dopravní model, tak je to podezřelé. A samozřejmě tam, kde územní studie nejsou, třeba protože to není rozvojový území, anebo tak by to mělo i v té dopravní studii. A z ní by to mělo být, jako co to znamená třeba pro křižovatky s Tyrkovou nebo z Mírovýho. No, to, ale teď předjímám, protože jako nemám tuhle tu dopravní studii načtenou tak, abych mohl říct, jo, je to tam dobře, špatně vůbec. Mm-hmm. A předpokládám, že to tam je, protože ty křižovatky jsou nějakým způsobem tam studované. No, teď tak jako rychle na ruku na tak. Ještě se omlouvám panu Břízovi, který se připil, že jsem ho tady nepřivítal, jak jsem si to všimnul. A chtěl bych jenom říct, že teda výbor je nahráván, nebo jednání výbor je nahráváno a potom teda, jestli bude chtít přispět do diskuze a vyjádřit se k něčemu, tak aby nějak dal vědět tam na Teamsy, přihlásil se nebo napsal do chatu, nebo začal mluvit do mikrofonu. Já vás samozřejmě bedlivě poslouchám, děkuju za přivítání. V zásadě s některými věcmi asi souhlasím. Ten záměr je jiný, větší samozřejmě, než byl ten původní. Nevidím důvod, proč povolovat větší, než byl schválený. A to zužování ulice se mi taky nelíbí. Jinak k těm křižovatkám a k těm propustnostem, oni by samozřejmě měli nechat posoudit nejbližší křižovatky, jak se změní, ale tohle toho projektu, kde se počítá s 10 autama, tak si myslím, že tam nějaký dopad to asi mít jako nebude. Ale souhlasím s tím, že zužování silnice a vymisťování chodníků, tak aby nebyl na jejich pozemku, je z jejich strany dost velká vyčuranost. Takže to jako s tím určitě nesouhlasím. Děkujeme. Takže... Je tam 47 míst venku i vevnitř dohromady v součtu. Podle toho původního projektu to bylo 35 míst. Chtěl jste potom znát? Ale důležitý je spíš, kolik tam bude lidí se pohybovat. 36 bytových jednotek je tam. Pro poměr míru jako spotřeby vody, tam to uvažovalo asi 180 osob. Čili teďme, že co by takto auto, že minimálně? Jo. No, jsme spíš jen na půl. Tak jestli můžeme tomu usnesení ještě něco doplnit, teda
nebo takhle už to dobrý. Myslím, že jsme hodně... je to docela bohatý. Není to obecný, je to konkrétní. A konkrétní a zároveň... A je to správně. Zároveň je to uvozený tím, že jako obecně jako nedoporučujeme to odsouhlasení. To tam je. Pak je výčet nějakých těch výběr těch důvodů. Tak, vzhledem k tomu, že teda už nejsou žádný další návrhy, tak bych chtěl o tomto usnesení tedy nechat hlasovat. Tak vás prosím tedy o hlasování o tomto usnesení, jak je na obrazovce tedy. A takže kdo je pro návrh usnesení, prosím? Vy. Pan Bříza. Pan Bříza. A pacičku, nebo... Ne, nemám. Že by k nám promluvil, ať víme jeho stanovisko. Hlasuje, no. Tak. A nemá puštěný mikrofon, takže ani nevíme, jestli něco říká. Neslyšíme vás, pane Břízo. Můžeme když tak pak doplnit ještě s hlasováním teda z Microsoft Teamsu, ale zeptám se teda tady, nikdo tady proti není a rovněž se nikdo nezdržel. A pak ještě tady pokud chce hlasovat pan Bříza, aby sdělil teda buď do chatu, nebo slovně tedy. No, nebudu hlasovat. A nebo případně, že nehlasuje. Tak jo, tak vám děkuji. Tím to jsme tedy vyčerpali bod 3 z požadavku tedy obvodu územního rozvoje. A já se velice omlouvám, že do toho vstupuju. Napište si mě, prosím vás, taky pro. Mě zrovna akorát zazvonil telefon a než jsem se s tím otočit, tak jste hlasovali. Tak se omlouvám. Rozumím a přijímám vzhledem k tomu, způsobu spojení je to podstatitelné, no, takže děkuji za doplnění. Nějaký problém s plynem, takže tady běhají plynaři po baráku a zrovna mi volali kvůli něčemu, tak jsem musel zvednout telefon, volám se, přehlícem vás, že hlasujete. Rozumím a děkuji teda za doplnění. Takže pro 6 hlasů tedy uvedu pro pořádek a usnesení zůstává teda, že bylo přijato. A takže můžeme tady postoupit dál na tedy pod 4 návrh doplnění cyklistické infrastruktury na Praze 1 v roce 2003, o kterém jsme tady mluvili už na minulém výboru. A je to bod teda pana inženýra Filera. Na minulém jednání teda nebylo dokončena ta diskuze. Cílem je teda dospět k přijetí usnesení schvalující návrh doplnění cyklistické infrastruktury na Praze 11 po roku 2023. Vzhledem k tomu, že se už minulé jako ladily jako v možnosti a potom tedy zastupně se doladí ještě v průběhu mezi jednáními, tak očekávám, že to je teda jakoby ten cílový stav, který jim chceme dospět. Ale předávám teda slovo panu Fellerovi. Děkuju. Já jsem měl schůzku s panem Schreierem, kde jsme si vyjasnili nějaké detaily a doplnili jsme na základě toho pár drobností, které možná rychle proletím, aby jsme se nemuseli tím, aby jsme se nemuseli procházet celým tím dokumentem znovu. Současně bych měl prosbu, aktuální verzi zápisu je odkaz na starou mapku, která taky byla zaktualizována, takže potom v tom zápisu jenom vlastně ta mapka bude součástí toho PDF-ka finálního, takže myslím, že tam ten odkaz můžeme dát i ze zápisu možná pryč, jo, aby nám nepřekážel, protože to byla mapka vlastně ještě před tou diskuzí a mezi tím se tam provedlo to, že aby to nebylo matoucí, tak jsem z ní vyjmul všechny ty záměry, které nejsou v tom materiálu, a odstranil jsem tam nějaký, a ještě jsem dokreslil nějaké jako zpřesnění na základě té debaty s panem Schreierem. A já to pokusím teď teda se projít, co jsme tam upravili. Jo, chcete se když tak přihlásit k
Nebo mám to tady? Není asi možná vůbec třeba jedině, možná pro, že lepší bude, když bude tady na to panelu ta mapa možná, aby jsme věděli, o kterých místech se mluví, a to budu slovně komentovat. A ona je, může tam být klidně i ta stará, jo? To nevadí, no, aby jsme viděli prostě, kde jsme. Jo, odkaz na tu mapu, když tak máte. Na novou zatím ne, protože jsem ji neuploadoval, jo? Jenom jsem ji uploadoval do toho dokumentu. Jo, no, tahle mapa je vlastně ta možnostech, je myslím, otočení, jestli chce otočit. Ale to já si teď nejsem jistý. Nahoře je velikost a otočení. Jo, jo, jo. Určitě, ale já bych to spíš já si teď nejsem jistý, jestli máte ten. Jo, máte, ano. Tak já ji zkusím přece jenom možná otevřít od sebe. Jo, já si to pak zase vrátím zpátky. To budu nějak posouvat třeba, že? Jo, takže co jsme tam vedli za debatu, já přeskáču ty věci, kdy jsme si jenom vyjasňovali nějaké jako stavy těch akcí. U akce 1.3 stezka u Konratického lesa, která se připravuje, vlastně to akce, která už je zadaná, že jo, a už se připravuje, je to tahle ta červená. Hmm. Tak tam jsme jenom konstatovali, že by bylo pro cyklisty příjemnější mít to v nějakém odstupu od té komunikace, ale vzhledem k tomu, že už je to v pokročilém stádiu přípravy, tak se s tím v podstatě nedá nic dělat. Nicméně u té další akce, té další etapy, tak tam vlastně jsme doplnili doporučení v tom smyslu, že to nemusí být přímo podél té ulice, nebo není vhodné, aby to bylo přímo podél té ulice u Konratického lesa, a je vhodné to odsunout, v podstatě může se to odsunout až druhou stranu toho zeleného pásu, nebo to tam vést dle možností, anebo přinejmenším odstínit nějakými keři. Je to vysoký napětí zase, že jo? Je, ale tam jako komunikace může být třeba jako šikmo, napříč tam je chodník a může se to přesmíknout i v návaznosti na to, co se chystá pak u toho objektu, dalšího, kde já vlastně přesně ani nevím, tadyhle, že bude přesně ta stezka má ukazovat, tam je plán pokračovat ze strany developera. Když se zeptám, co znamená výraz, že to je v přípravě, v nějaký fázi rozpracovanosti. Co to znamená, že už jsou hotové projekty? Nebo... Konkrétně u toho Konratického lesa se připravuje dokumentace pro územní rozhodnutí v podstatě před dokončením na TSK. Tam jsme ten projekt tady měli na předchozím složení na komisi už před nějakým rokem a půl zhruba. No, jestli můžu k tomu mít připomínku, tak já jsem upozornil na to, že by bylo možné vést tu cyklostezku ne hned vedle komunikace pro automobily, který, když tam popojíždějí, tak jejich splodiny musí tíhleti cyklisté vdechovat, ale mohlo by to být buď to zápásem zeleně, že aspoň ta zeleň odfiltruje ty splodiny, či prach, který se víří za těmi auty, anebo využít tam stávající vlastně úroveň nějakých cest, kudy se dneska dá taky najet, které jsou pod tím panelákem. Takže je na tom leteckém tam je škoda, že to prostě je. První etapa končí tady zastávky a on se dál to případně může být i za den. Ne, takhle, my jsme tu debatu vedli, ono smysl té stezky je taky nabídnout zjednou alternativu těm, kdo jedou po té samotné ulici, takže jako odůvodnění toho, proč to je teď v tom projektu podél té ulice, je taky to, aby se na ulici u Konratického lesa
vlastně nemusela zřizovat žádná integrační opatření, tak stezka by byla přímým souběhem. Tam v tom dalším, ono v podstatě, když ta stezka už tam takhle kus bude, tak v těch dalších etapách už je zjevný, že tam nějak jako bude fungovat a dohodli jsme se, že ten požadavek na to odsunutí dáme k té další etapě aspoň. Obdobný požadavek jsme formulovali v akce 2.1 cyklostezka podle Hvězdoslavovi, kde se to samozřejmě netýká celého toho úseku, ale týkalo by se to té východní části ulice Výstavní, kde je tam v tuhle chvíli, tam vede vlastně ten návrh původně po chodníku, a který vede v přímém kontaktu s těma ulicema. A on tam ještě je druhý chodník, který vede v malém odsazení a současně kratší je to i sklonově příznivější. V tom původním záměru to tak nebylo proto, že vlastně tenhle ten záměr vznikl nějakou evolucí z původně návrhu nestavebních úprav, který počítali s tím, že by ten chodník, který je kratší, nebyl použitelný, protože není dostatečně široký a vede kolem dětského hřiště. Ale když by se dělaly stavební úpravy, tak je možné s tím chodníkem nějakým způsobem pracovat, provést tam úpravu, která umožní vedení toho té stezky v té jižní poloze. Takže z toho důvodu to tam původně nebylo, a nebyl důvod to nezměnit, takže je to změněno a je tam teda doplněno. Při křižovatce s ulicí Výstavní se doporučuje přímé vedení stezky v jižnější poloze mimo přímý kontakt s komunikací. Jde o to, že v tuto chvíli je zadání vlastně u pana Vrkoče, který ho hodlá znovu aktivovat. A já jsem se teda bohužel nestihl dopátrat, v jakém je to stavu, ale jestliže to ještě nebylo dál předáno, tak je možné to dopracovat tímhle směrem a zadat. Takže jsem to tam dal do toho materiálu jako doporučení. Já bych tomu doplnil, že tam, jak se to kříží ty dvě ulice, tak vlastně ten cyklista sjíždí dolů a zase vyjíždí nahoru, takže pokud se tam stříhne tím parčíkem, tak on nemusí tolik klesat a znovu stoupat, to za prvé, a za druhé, tím, že jde parčíkem, tak zase je vzdálenější od toho prachu a splodin, takže tahle varianta mně přijde příjemnější. No, tak ten chodí tenhle, ano, přesně. Ne. A vede to přímo tady k stávajícím přechodu a k ulici, když se domluví se dál. Tak to byla ta druhá obdobná změna. Potom vlastně jsme tam měli, jo, bezbariové křížení Opatovské jsme přidávali už na minulém výboru. A 3.2 přejezdy v mírové hnutí ke Stáčírně. To je tahle ta křižovatka. Ona je to vlastně, ten úsek bude ulice k Horkám. Toho se to taky týká. A jde o to, že pokud se tady ta legalizace a ty přejezdy realizují, tak jsme tam doplnili, že je možné v té ulici k Horkám přehodnotit. Tam jsou nějaký piktogramy a ve chvíli, kdy bude plnohodnotné řešení mimo vozovku, tak lze ty piktogramy případně zrušit. Takže to jsme tam do toho zadání doplnili. A co tam je dál? A dál? Tak teď. Jo, a myslím, že to byla poslední věc, tak byla akce spojka Modletická Bohuňová, což je taková ta oblast zástavby jižně od bývalého kulturního centra, od knihovny, tahle tam. A tam vlastně jsme do toho zadání doplnili prověření legalizace nejen v tom východozápadním směru, ale také napojení na ulici, a teď vy mě doplníte určitě. Já si to nepamatuju, Tererova tam je taky asi, no. Jak je nájezd, jak se jeho na Miličovské vrchy?
Jo, terénovou, ano, děkuju. Vlastně doplnění spojky, jo. Tak, jo, jsem tam žlubý. Tak tohle byl ten původní záměr. V tom východozápadním směru v podstatě napojení slepé modletické dál. A doplnili jsme tam napojení na ulici Tenérovu, tak aby se dalo pokračovat tady potom do Miličovského lesa. A na prověření jsme tam dali možnost severojižní spojky do té ulice Tenérovy, která v podstatě vytvořila s využitím stávajícího přechodu zastávky autobusový Metodějová alternativu průjezdu přes tu okružní křižovatku, které není nějak zvlášť příjemné, jakož i ten, to vyústní té Bohuňovi, tam je to tak, tam jaký strmý kopeček. Takže jsme tam navrhli doplnit prověření legalizací vlastně od té Metodějový. Tam jsou, že byla zrušená lávka, ale přibyly tam nějaké rozšířené chodníky nové, takže tohle všechno až po tu terénu. Takže to se tam doplnilo do toho slovního zadání té akce. Proč neprověřit určitě? No. No, jako takhle. Já se přiznám, že jsem trochu skeptický ve chvíli, kdy se na to podívá státní správa, ale myslím, že bychom to měli zkusit. Takže tam je součástí záměru, jsou také návaznosti do ulice Terérovy a k přechodu do zastávky Metodějova až k ulici Vězírka. Takhle je to tam sformulováno v tuto chvíli. A doplněn nový odkaz na rozsah v mapách.cz. A to je z těch jakoby změn, které se propsaly do toho materiálu všechno. A jestli chcete ještě ukomentovat něco z toho, co jsme třeba probírali. Já myslím, že není třeba. To by bylo kvůli mě, abych zjistil důvody řešení a to jsme si vyříkali. Ale pokládám za důležitý, abychom to tady zdržovali dneska. Jo, do usnesení se to vlastně nepropsalo, protože tam jsme měli dohodu akorát, že se doplní ta Opatovská, ta A21, to křížení. A tam byla chyba, že tam byla ta Petrovická akce, která je mnohem složitější. No, takže jo, a tím pádem jo, a tím pádem tohle se dá vynechat, ano. Nazad. A chcete to jakoby nějak nechat vám se překopírovat, nebo to můžu popřijímat? Vemte to, klidně to přijměte a vemte si to přijmutý. A potom ještě teda přetože, že schovuje ten dokument, tak bych se vrátil. Jo, dokumentu, tam je potřeba vrátit tu mapu. Jsem vrátil zpět, vysvětlování. A odschválíme všechny ty změny, ať to máme formálně v pořádku, ještě před hlasováním. Jo, ty komentáře můžeme nechat. Tady jenom to asi, to můžu to můžete tady to i vy, jestli máte na to právo, já doufám, že má. No, tak to když tak klidně všechno spalte. Nízká korovská čvostka, to jsou další body, jste nezmiňovali. Dneska odsouhlasili naposledy, se nic neměnila. Jakoby přípravně odsouhlasili, jakoby, že už jsme neměli. Že? Jediný, kdo byl proti naposledy, jsem byl já, jinak všichni souhlasili. Dneska představil ty změny ještě. Ale jestli chceme, co nedošlo k tomu spalování vůbec, že? Jo. Ano.
bychom to schválili případně jako celý, což byl předpokl. Jo, jo, tady taky hodně to znělo. Povolek je z cyklistů do ulice Kremístku. Jak je to stejný? Jestli se chcete ještě na něco k tomu zeptat, myslím, že jsme se o tom tady bavili. Já jste mi na ty body odpovídal. Tady už je to vše, tak koncept usnesení, který bychom hlasovali, je ve znění. Dopravní výbor schvaluje návrh doplnění cyklistické infrastruktury na Praze Hrad pro rok 2023. S úpravami vzešlými z jeho jednání doporučuje k pokračování nebo zahájení přípravy následující akce. A je tady teda výčet, což je vlastně obsah teda toho dokumentu. A toho dokumentu návrh doplnění cyklistické infrastruktury. To ještě jedno z kontroly, jestli je to v souladu s tím podkladem. Svobod lávek, jste říkal Kačerov, Rostily. To jsou ty přes, to je na tom směrem na tu Prahu 4, ty rozpracované lávky. To pokud by se podařilo, mně by se to líbilo, protože se propojí to údolí pod Kačerovem nebo mezi Kačerovem a... Na tom tyhle relaci vlastně pěší a cyklu jako nemá žádný... To není nic. Metro nebo dálnice. No nebo se to musí objíždět. Nebo se to kolem garáží. Ale chcete ještě... Otázka je, co bude využívaný. Reálně myslím, že tam těch cyklistů moc nepojede. Záleží i na dalším jako vývoji návazností, řekněme. Na obou stranách, já si možná k tomu řeknu, já jsem se o této akci mezi tím bavil s tímto bylo z Kypru, s panem Benediktem, myslím si, druh. A on jako říkal, že taky si není jako jistý úplně prioritností celé té věci, nicméně jako považují za přínosnou to. Já jsem se snažil zdůraznit tam ty návaznosti, které vlastně směrem na starý spořilo. Není třeba žádný návaznosti zřizovat, protože tam to jako stojí. A odrostil směrem dál třeba na Chodov k metru, tak podél Ryšavého a tak to je vlastně, není to v téhle mapce, ale v té ideji jsou další jako úseky, s kterými se dá pracovat a je to ta nadřazená trasa A4, což je zase teď priorita pana náměstka, ty nadřazené trasy. Takže možná dojdou k závěru sami, že třeba to chtějí, anebo ono to spíš bude tak, že vzhledem tomu, že ty lávky jsou vlastně jako časově finančně nejnáročnější, tak jako se bez nich možná nebude úplně mít smysl dělat ty další věci. No nejsou nejkratší. Tím, že to jsou no, více prudy. Bude jich tam tak 200 metrů těch lávek odhadem. Minimálně překročit jižní spojku a potom Chorovskou radiálu. Tam je to přes jižní spojku, přes jedno rameno, přes železniční tráť a přes Michalskou ulici. No, to všechno jsou, odhaduju, takže ono je to asi 700 metrů celý ten úsek, ale jako lávek je tam tak na 200 metrů. Na 250. Můžeme usnesení teda, nebo ještě potřebujeme? Počítám, že asi tam je všechno, co se to... Než tak můžu ještě? Ano, určitě. Určitě. Jenom kratičký komentář, tam jako padly ty připomínky k tomu, že ta cyklostezka by měla vedená v ulici u Kunratického lesa, jakoby dál od silnice až za tím zeleným valem. No, já si myslím, že první, jako nápad samozřejmě dobrý, to chápu. Nicméně tam mám pocit, že se řešily pozemkové vztahy a ten projekt je podle mě v běhu. On asi vrátě bude vědět víc. Já jsem si nějak ještě psal s Martinem Duškou a ten projekt je, myslím, že už je v realizaci. Takže tam se to právě projektovalo podle mě, protože tam jsou prostě ty pozemky nepatří nějakým soukromníkům a přes ně jako jít není úplně jednoduchý. No. Tohle se týká té první etapy, která už skutečně je v realizaci. A tady vlastně v tom návrhu je pokračovat další etapou,
kterou je možno zadat dál od té silnice. Jo, jo, to vím, to si pamatuju z předloňska. No. Jinak, jinak za mě... Jo, to jsme předloni nezadávali, protože tam ty pozemky nebyly vyřešený. Ale já jsem se díval do geoportálu a mezi tím tam došlo k nějakým výkupům a je to tam už městský. Takže tam byl posun pozitivní. Ok, děkuju. Té etapy. Taky děkujeme. A můžeme tedy přejít k hlasování o usnesení, jak bylo představeno. A ve znění tedy na obrazovce, která nevyjde se tam úplně celý, ale nebo tam. Tak prosím, kdo je pro? Ti? Držel se nikdo? Nikolik? Děkuji. Šest. A ještě jedno zvedal. Pan Řízel. Skvělý, děkuji. Usnesení tedy bylo. Já vám moc děkuji a děkuji hlavně panu Kvérovi teda za skvělý zpracování. Jo, takže já, nebo můžete si z tohoto PDF rovnou udělat a stáhnout. Jo, jestli, jestli je to, nebo ho můžu poslat, to je v podstatě věc. Z toho udělám to PDF rovnou. Jo, a... Kolikrátý bod to je? To bylo čtyři. Čtyřka podle programu. Já můžu teda zvolu pět, jestli mezi tím teda zpracujete. Já to posílám v podstatě během minuty. Budu pět různé, který mě teda můžeme říct. Jde především teda o budoucí jednání a jejich termíny v dalším období. Příští jednání jsme se dohodli minule, že bychom přidali ještě termín v červnu. Jsme se tady dohodli pěti a doufám, že teda jako další. To potvrdil. Tak se to potvrdil potom. Takže to je dobrý. Takže to máme jako tam dostatečně dostatečnou účast tím pádem a bude tam teda projednáno, respektive bude tam pozván teda pan inženýr, nebo je tam pozván pan inženýr Horský, který měl teda přijít původně dneska, ale přesun se teda na příště. A tématem teda bude doprava v klidu, jak bylo již teda v programu dnešního jednání. Tak to bude 28. června. A potom z minulosti už máme naplánovaný termín taky 6. září. A další termíny, tak tam navrhuju teda původní koncept, to byly první středy v měsíci, takže navrhuji navázat teda na to 6. září, co máme domluvený takhle první středy v měsíci. Paní tajemnice, myslím, už předběžně zařizovala místnost, takže to máme k dispozici tyhle ty termíny. Je to 4. října, 1. listopadu a 6. prosince, pokud se teda to říkám správně. Na listopadu nejsou rušičky? Není státní svátek? Rušičky nejsou státní svátek. Možná je to významný den, ale... Zatím. Ale pokud by byl samozřejmě s něčím výrazný problém v čestí, tak to můžeme i průběžně jako vydiskutovat a změnit. Teda potom nezaručuju místnost. Ano, potom bude problém ale z místnosti. Pokud by to samozřejmě měla být středa, protože středa je zde asi nejvíc potížená. Musíte spokojit třeba s tím Ačkem. A tam máme audiovizuální. A tam případně už je bylo doplněno jako prostředky pro online připojení? Ne, ještě.
Tak děkuji za informaci. A takže doufám, že nám to takhle vyjde. Tím, že nikdo hlasitě neprotestujete proti termínu, takže bych to považoval teda za vydělené. 5. prosince by to bylo nevhodný, a 6. No vidíte, to mi taky nedošlo. Tak doufám, že to bude v pořádku. No. Teda nalezeniny, ale na co s tím vyrovnáváme. A mě nevoní. Vás se taky. Když taky bude možnost, tak pokládám možnost vždycky připojení online. Jo, to je nějak zvláštní slovo. No, tím pádem děkuji za účast a ptám se, jestli ještě máte něco dalšího rubriku různé. A jinak vám děkuji tedy za účast, i když jsme teda změnili program toho jednání a bylo teda značně důležitý bod vykostěn. No. Ale bude příště, dojde i příště, v novém termínu přidaném. Takže tímto tedy ukončuji jednání. 18.43 hodin a děkuji vám za účast, děkuji za účast i panu Břízovi online a zdravím mu tedy do online prostoru. A učím vás s vámi, naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.